lo que diciendo se está igual. A esta área la semana pasada sin primera. De Tony Martin Tue, de la Martin en Hocken. A esta no día, esto es krásný, tak ya doufám, že ano, to bylo správná slova od spolujce, musíme to dovíct celý, tak se na to těšíme. A držíme palce a přejeme hodně štěstí. Let's go.
Tu devi aver ascoltato il proietto, un bel po'. Oh? Závodní posádka Martin Trojek a Jan Mastakán. A už jsme ráno viděli, že tohle auto je na tu rampu dost nízký, ale dobrý. To je žilat rampa. Slíbili jsme si, že se potkáme na rampě, jsme rádi, že jsme sem přijeli. Martin Trojek, Jan Mastakán, číslo 73.